Dobrý den, vážení a milí přátelé. Máme tady krásného, nádherného Albertíčka srdíčkového. Chlapáčka přenádherného, který pochází z Kladenska a do útulku tedy přišel opravdu ve velmi vážném zdravotním stavu. Já jsem si dokonce myslela, že to skončí v tom příjmu eutanázií. A ne, co se týkalo prvního pohledu, to my jsme zvyklí na obrovský vlastně záležitosti. Měl neskutečně výrazný absces v oblasti krku a v oblasti hrudníčku. Dokonce poraněnou přední tlapičku, to mi to ještě utkvělo v hlavě. Krevní zkouška uspokojivá tolik nebyla, ale vždycky, když je to těličko zubožený, tak samozřejmě trvá nějakou dobu, než nějakým způsobem zregeneruje. A byla tam jiskřička naděje, že kocourek může vlastně jít tou útulkovou cestou dál, že se uvidí. Rána mu byla zrevidována, opravdu to byl takový absces, který praskl a který z něho tekl hnis, spousta hnisu, bylo to ošklivý. Dokonce jedna moc hodná teta, vlastně, která se stará také o venkovní kočičky, ta z toho byla nešťastná, jak to viděla, my jsme ji uklidňovali. A pro nás zase, když jsme zvykli na takový otřesy, jakoby, tak je potom zásadní právě krevní zkouška a právě ten vývoj událostí, ten je pro nás takový nezbytný. No, chlapáček se z toho dostal, byl stabilizován. On byl na začátku té útulkové cesty anemický, zvýšené ledvinové hodnoty tam byly a on si vysloužil i v krátkém čase transfuzi krve. Takže vůbec to nebyl jednoduchý případ. Krásně nám baští, krásně nám funguje, ale je tam jedno velké ale. Ještě se nedočkal ani revize zubů, ani kastrace. Měla jsem začít tou kastraci, protože kastrace kocourka je kratší záležitost. Revize zoubku je zase na hodně dlouho, protože ty zoubky nemá krásný. A v případě kocourka by se to dělalo v jednom. Ale ještě jsme k tomu bodu nedospěli a možná ani nedospějeme, protože chlapáček musí být pod kontrolou. On nám špatně tvoří červené krvinky a je to prostě tak, že dostává vlastně podporu na krvetvorbu a dostává podporu i infuzky do kožíšku, protože tam ty ledvinové hodnoty zvýšené jsou. Chodí nám, jakoby to těličko se propadá do anémie, ne úplně hluboké, ale do takové, jakoby ta anémie je dosti výrazná. A pak se to zase srovná, když dostane léky na krvetvorbu. Buď je tam nějaká chybička, nebo to souvisí s tím chybička jakoby v tom těličku, nebo to souvisí vlastně s chronicky nemocnými ledvinami. Každopádně, kocourkovi Albertíčkovi se daří. On je teďka na návštěvě v útulkové kuchyni. My jsme ji měli dočasně na veterinární vyšetřovně, protože ono je velmi těžký začlenit. My jsme to měli opravdu takový jako v létě velký boom, kdy se nám prali kočičky docela dosti v těch kočičích skupinách a to je fakticky terno. Většinou opravdu v tom útulečku necháváme kočičky, které to nezbytně potřebují nebo se třeba fakt nemají kam vrátit, ale tam, kde jsou ty krmičky a tak dál, tak je propouštíme zpátky. No a postupem času on si z té vyšetřovničky začal vylejzat vlastně do hlavní skupiny, tam ho proháněl Kilda, pak mu dal Kilda pokoj a tak dále. A mám občas takový epizody na záchodku, ale to nevadí, já budu takhle spovzdálí, čurkáme, to musí být, patří to k tomu. No a chtěla jsem říct tedy, že Albertíček postupem času se do té hlavní kočičí skupiny začlenil a postupem času začal chodit i do útulkové kuchyně a vlastně tak jako prochází těmi dvěmi kočičími skupinami, dostává papáničko navíc, je úžasný, milovaný a krásný kocourek a on vás chtěl pozdravit a hlavně přátelé, hlavně co je důležité, tak slavíme Vánoce útulkové a je to pro nás takový důležitý čas vánoční, kdy kočičky mohou získat dárečky navíc, které nezbytně potřebují, protože ta veterinární péče o kočičky, ta je velká, drahá záležitost
A my jsme vám hlavně chtěli, včetně tady kocourka Albertička, poděkovat za to, že nás podporujete, za to, že máme možnost vlastně tou útulkovou cestou jít dál. Je to vaše zásluha, že vlastně poskytujete kočičkám dárečky, dary finanční, materiální, protože je to nezbytně důležité a díky tomu my o ně můžeme pečovat, můžeme jim věnovat vlastně veterinární péči a to je velká, velká událost, velká krásná záležitost. Chtěli jsme vám popřát krásné Vánoce. Albertíček také vám přeje krásné Vánoce. Děkuji vám za případné dárečky. A zase se vám určitě brzinko ozve s novinkami. To je jasná zpráva, jasná věc. Mějte se parádně. Děkujeme. Naschledanou. Ozveme se zase.